Dobré odpoledne a doufám, že už můžu začít. Mé jméno je Tomáš Čejka a já k vám přicházím ze sdružení CESnetu. Moje prezentace bude představovat a vysvětlovat technologii, kterou jsme ve sdružení vyvíjeli a v tuto chvíli máme experimentálně nasazenou. Jmenuje se to monitorování sítě se strojem času, což možná zní trošku veselé, ale ten pojem vysvětlím. Na úvod bych rád začal vlastně, čeho se to týká. Tak týká se to monitorování počítačových sítí a tady je nutno zmínit, že máme dva takové hlavní přístupy, které se dnes používají. Je to přístup monitorování založený na sledování paketů a potom přístup založený na síťových tocích. Je potřeba říct, že hlavně na těch vysokorychlostních sítích, jako třeba síť CESnetu je. Síť CESnet je celonárodní páteřní síť, připojující různé akademické instituce. Tak na takto velkých sítích je poměrně nemožné monitorovat na úrovni paketů, protože jich je zkrátka hrozně moc a ty objemy dat jsou velmi vysoké. Což vlastně jako nám nevadí, monitorování založené na síťových tocích bez problémů stačí pro různé bezpečnostní analýzy, pro provozní měření, abychom věděli, jestli kapacity linek stačí. Na některých sítích se používá takové monitorování i třeba pro účtování, aby se prostě vědělo, které připojené organizace kolik dat přenesly. No, na druhou stranu, bohužel, ty síťové toky mají i své nedostatky, protože ve chvíli, kdy se zabýváme bezpečnostní analýzou, tak přijdeme dříve nebo později do bodu, kdy máme nadetekovaný nějaký škodlivý provoz a my bychom potřebovali zjistit, co že se to tam přesně stalo. No a tím, že ty síťové toky jsou už poměrně hodně agregovaná informace, tak nám tato data moc nedostačují například na forenzní analýzu. Z těch toků prakticky nedokážeme vyhledávat různé vzorky, které bychom potom nastavili do detekčních mechanismů, tak abychom dokázali lépe a rychleji ten škodlivý provoz detekovat v budoucnu. No a spoustu dalších důvodů, kde, nebo případů, kde ty toky moc nestačí. No a my jsme se nad tímto problémem zamysleli a cílem vlastně té prezentace toho, co budu prezentovat, že je vlastně technologie, kde kombinujeme paketový přístup a přístup těch toků. Říkáme tomu stroj času, respektive té nové funkčnosti, z toho důvodu, že když už něco nadetekujeme, tak se zkrátka potřebujeme podívat v čase někam do minulosti, do chvíle, kdy ten škodlivý provoz na té síti byl. A co vlastně jsou to ty toky, o kterých jsem mluvil na začátku? Tok je zaznamenání nějaké komunikace mezi zdrojovou a cílovou adresou, přičemž pro identifikaci takové komunikace je potřeba ještě uvádět porty a protokol transportní vrstvy, no a samozřejmě čas, kdy ta komunikace probíhala. K tomu, abychom měli nějaké informace, co vlastně, nebo jak velký ten tok byl, tak navíc ještě tok obsahuje informace o objemu toho provozu, což typicky bývá počet přenesených bajtů a počet přenesených paketů.
No a pokud je potřeba, tak je možné přidávat i další informace, jako třeba číslo linky, ze kterého, přes kterou ten provoz šel, případně i dodatečné informace, například i z aplikačních vrstev, které nám mohou umožnit detekovat škodlivý provoz, který by jinak bez těch dodatečných informací detekovatelný nebyl. Existuje několik různých reprezentací těch dat, přičemž nejznámější jsou asi ty vyjmenované NetFlow, což je reprezentace, od které existuje i víc verzí, a my běžně používáme v CESnetu IPFIX. Tak teďka, když už víme, co to vlastně ten tok je, tak já zkusím nastínit stručně, jak vlastně ten tok počítáme. To, co se děje v prakticky každé monitorovací sondě, kterou máme připojenou na nějakou linku. Tak jak vidíme na obrázku, na té lince nám chodí různé typy paketů podle toho, která ta komunikace tam je. No a cílem každé té monitorovací sondy je vlastně sdružovat pakety, které patří ke stejnému toku, ke stejné té komunikaci. No a tady na obrázku vidíme jednoduchou statistiku, která udává, kolik paketů jsme viděli od každého toho toku. Na pomalých linkách toto nebývá problém. Většinou se toky počítají někde v nějakém softwaru a pokud dokážeme dostat do softwaru všechny pakety, tak dokážeme statistiky vypočítat a není problém. Pokud by toho provozu bylo hodně, tak v CESnetu se vyvinula karta s čipem FPGA, programovatelný obvod, do kterého se nahrává speciální firmware a my jeden z takových speciálních máme. Ten firmware vlastně, nebo takhle, celý ten systém monitorovací sondy je navržen podle konceptu Software Defined Monitoring, což možná ti z vás, kteří slyšeli někdy o Software Defined Networking, tak vám to je trochu povědomé. Ten princip je hodně podobný. V podstatě máme výkonný hardware, který ale v základu nedělá nic složitého, nic náročného, a vedle toho máme softwarový kontroler, který v sobě má zakomponovanou nějakou sofistikovanou metodu, jak řídit funkčnosti toho hardwareu. A my jsme něco takového použili právě pro účely monitorování, kde vlastně zpočátku všechny ty pakety se posílají někam do té softwarové vrstvy, do toho chytrého softwaru, který umí sledovat a statisticky vyhodnocovat strukturu toho provozu. A ve chvíli, kdy v tom softwaru se zjistí, že se jedná o tok, který bude hodně dlouhý, bude obsahovat hodně paketů, tak ten kontroler dokáže nastavit posláním speciálního pravidla ten hardware tak, aby se neposílaly úplně všechny pakety, ale počítalo se i uvnitř toho hardwaru na tom čipu. To znamená, že takhle získáme ty celkové statistiky o síťových tocích v podstatě na dvou místech. No a to nám v podstatě nevadí, protože při exportování všech těch toků se zkrátka jenom ty statistiky sečtou a ten součet je vlastně výsledkem. To jsou ty výsledné síťové toky, které my potřebujeme pro ty další analýzy. Kromě tady tohodle, řekněme, elementárního příkladu, kdy ta karta se nastavuje tak, aby se offloadovala nějaká zátěž, nějaký výpočetní výkon na ten hardware, tak my jsme využili rozšířitelnosti tohoto systému, takže
přidáváme právě tu funkčnost zachytávání nějakého důkazního materiálu. To znamená, monitorovací sonda nám běžně posílá záznamy o tocích a tyto záznamy my vyhodnocujeme uvnitř systému pro analýzu a detekce, který dokáže vygenerovat, nahlásit nějaký poplach. To znamená, právě teď jsem nadetekoval, že na lince probíhá nějaký dosútok. A ve chvíli, kdy vznikne ten poplach, tak my dokážeme jakousi zpětnou vazbou ten poplach poslat zpátky do té sondy a pomocí SDM karty zpracovávat tyto konkrétní toky k té IP adrese trochu zvláštněji, to konkrétně znamená sbírat nějaké další dodatečné informace o tom konkrétním nadetekovaném provozu. Takhle vypadá ten rozšířený obrázek, to schéma monitorovací sondy, obohacený ještě o živý záchyt. Takže přijde nám poplach a sonda začne zachytávat k té konkrétní adrese pakety. No, tohle by v zásadě, možná si říkáme, mohlo stačit. Nadetekuju nějaký škodlivý provoz, začnu ho zachytávat a potom se zpětně můžu podívat na to, na co jsem vlastně zachytl. Ovšem problém je, že pokud nemáme tu detekci dostatečně rychlou, což v praxi moc často nebývá, protože existují nějaká zpoždění před tím, než se tok začne exportovat a většinou detekční metody sami o sobě z té jejich vlastní přirozené potřebují nějaký čas na to, aby zanalyzovali příchozí data, než vlastně nahlásí ten poplach, tak my jsme došli k tomu, že tady tohle nám ještě úplně nestačí. Inspirovali jsme se článkem publikovaným v roce 2005 od pánů Cornexel a Paxson, což jsou poměrně uznávané kapacity ve světě monitorování sítí a síťové bezpečnosti. A my jsme se tam dočetli, že oni sestrojili něco, čemu říkali time machine, český stroj času, kdy kontinuálně ukládali dlouhodobě všechny začátky toků, to znamená všechny ty pakety, na pevné disky, takže když potom někdy odpoledne třeba přišli, viděli, že se něco nadetekovali, tak se mohli podívat, co se to vlastně ráno na té síti dělo. Tento přístup byl poměrně chytrý, tím, že vlastně ukládali a dívali se jenom na ty začátky toku, protože tam v podstatě jsou veškeré důležité informace, které my potřebujeme vidět. Jsou tam ty hlavičky protokolů, které nám mohou napovědět, jestli skutečně třeba ta detekce byla nebo nebyla správně. Takže my jsme tento přístup vzali a nasadili v řešení našeho českého stroje času. Bohužel tím, že od té doby už uplynulo poměrně hodně paketů a sítě se hodně zrychlily, tak by nám určitě nestačily pevné disky. Pro porovnání, oni tenkrát zachytávali provoz z gigabitových linek a my bychom rádi v toto řešení nasazovali až na 100 gigabitové linky. Takže používáme operační paměť a v té paměti máme implementovaný kruhový buffer, kam si ukládáme ty začátky toku. To znamená to, co oni tam přišli, že bylo chytrý přístup ukládat si jenom začátky toku, tak něco takového máme v kruhovém bufferu taky. No a ve chvíli, kdy nahlásíme nějakou detekci, nebo teda ne my, ale ten detekční systém, a poplach se dostane až do sondy, tak kromě toho, že tam funguje ten živý záchyt, jak jsem vlastně mluvil před chvílí, tak navíc ještě máme možnost projít kruhový buffer, kde máme uloženou nějakou krátkodobou historii. Oni ty pakety, když už se do té paměti nevejdou, tak se prostě přemazávají, tak jako jsme zvyklí třeba u kamerových systémů. Takže já jsem schopen potom nějakému bezpečnostnímu týmu dodat
data dokonce i předtím, než se nahlásil ten poplach. To, o čem vlastně tady mluvím, už v tuto chvíli je reálné zařízení, reálná sonda. Je to karta, jak je tady na obrázku, v nějakém komunitním serveru, komunitní, to znamená nějakých asi 8 jader nebo 16, teď přesně nevím, a poměrně málo paměti. A tam potom mám ještě na dalších slajdech přímo technické parametry toho jednoho ze strojů. No a zkoušeli jsme zachytávat důkazní materiály pro různé detekce. Vlastně na tom detekčním mechanismu to není až tak závislé. My dokážeme do té karty poslat operaci nebo pravidlo pro ukládání anebo nějakou další analýzu prakticky z libovolného detekčního modulu. Nicméně zkoušeli jsme přímo experimenty s detekcí síťových skenů, s detekcí komunikačních tunelů, které posílají data přes DNS dotazy a odpovědi, a hádání vytáčecího schématu protokolu pro signalizaci v technologii Voice over IP. Ještě tady mám nějakých pár grafů. Já jsem mluvil o tom, že se tam zachytává prvních N. Zachytává tedy myšleno, ukládá se to někde krátkodobě do paměti. A teďka, jak vlastně dostaneme to N? Ukazuje se, že síťový provoz má takzvané heavy tail rozložení, což vlastně znamená, že sice většina těch toků na síti, co se objevuje, jsou krátké toky, ale zase na druhou stranu ty dlouhé toky tvoří většinu paketů, většinu toho provozu. Což když si představíme, tak dlouhé toky, to jsou typicky takové ty streamování videa, zvuku a stahování velkých souborů. Z pohledu monitorování nás tato data, tyto pakety moc nezajímají. Nás zajímá spíš ten začátek, ty první pakety. No a tady na obrázku je vidět, že ve chvíli, kdybychom si například zvolili jako začátek toku prvních 10 paketů, tak tím, a teď mám to trošku z úhlu, tak tím dokážeme vidět asi 90% toku. Takže už jenom pro 10 paketů je to poměrně velký podíl toků, které se vejdou velikostně do těch 10 paketů. To, co je na 10 paketů výš, tak to už jsou toky, ze kterých jako neuvidíme ten tok celý. Pak tady mám ještě druhý obrázek, který říká něco podobného, zase vychází to z toho heavy tail rozložení a z toho, co vlastně pozorujeme na té síti, kde tady vlastně říkáme tu druhou charakteristiku. Pokud bych si zvolil za tu hranici mezi krátkými a dlouhými toky těch 10, tak vlastně vidíme, že asi, přes 90% paketů patří do toků, které mají víc jak 10 paketů. S jinými slovy, při hranici 10 paketů my vlastně můžeme úplně přeskočit 90% paketů, což nám poměrně hodně ušetří výkon a zpracovávat tedy potřebujeme jenom těch 10%, to, co je až ke 100, ten rozdíl. Takže tady vidíme, že díky této charakteristice a díky tomu, že si vyrobíme ten kontroler, který rozhoduje, jestli jako offloadovat nebo neoffloadovat, tak dokážeme ušetřit poměrně hodně výkonů a celkově ten systém zvládá i vysoké rychlosti, konkrétně tedy na těch 100 gigabitech.
Tady mám ty technické parametry slibované, tak na serveru, na kterém jsme měřili, bylo teda dokonce 24 jader a 64 GB paměti a měli jsme tam připojenou kartu, která má v sobě firmware zpracovávající 80 gigabitový provoz. Je to z toho důvodu, že ten server máme připojený na lince, kde bohužel teda v tuto chvíli ještě 100 gigabitů není. Nicméně ta karta je v zásadě podobná a obsahuje podporu toho software defined monitoring, což umožňuje potom použití i té naší funkcionality stroj času. Když z těch 64 gigabajtů naalokuju 8 GB paměti, operační paměti, tak se ukazuje, že pokud ukládáme prvních 20 paketů každého toku, tak jsme schopni v té krátkodobé historii uchovat kolem 15 minut provozu. Samozřejmě ta délka historie hodně závisí na struktuře toho provozu a pak samozřejmě i na velikosti té alokované paměti. Tady je ukázaný graf závislosti té délky historie na počtu paketů, které zvolím za to N. Takže pro 20 je to kolem 900 sekund. No a už jsem se dostal až k závěru, kde tedy ještě stručně shrnu tyto technologie, které se podařilo na CESnetu vyvinout, jsou schopné monitorovat 100 gigabitů a díky tomu, že využíváme hardwareovou akceleraci toho FPGA čipu na kartě, tak dokážeme dodat nejen jenom ty obyčejné záznamy o tocích, což vlastně zvládají všechny ty monitorovací sondy, ale dokážeme například rozšiřovat ty záznamy o tocích ještě o další důležité informace pro síťovou, pro bezpečnostní analýzu a pro detekci útoků až na aplikační vrstvě. No a po nějakém zachyceném, detekovaném provozu jsme schopni bezpečnostním týmům dodat i dodatečné informace k těm tokům ve formě nějakých backupů těch podezřelých IP adres. Což je v tuto chvíli ode mě všechno. Nevím, jak jsem na tom s časem, asi už jsem vyčerpal. Nicméně ještě pár slov. Dovoluji si vás pozvat. Na chodbě u vchodu máme demo, kde vlastně ukazujeme v praxi a vysvětlujeme, jak ten systém dohromady funguje a kde ukazujeme, jak vizualizujeme jeden konkrétní případ typu škodlivého provozu, který na síti běžně vidíme. Takže to je vše. A jestli nějaké dotazy? Třetí řada od vrchu. Tomáš Hoza, já se chcem opýtať, pochopil jsem, že ten firmware pro to FPGA jste si napísali sami, alebo nějak si to urobili. Je to nějaký open source, alebo urobili jste open hardware, alebo máte v pláně to nějak podělit se so světem o vaše výtvory? Já bych ještě k tomu přidal, že nejenom ten firmware, ale vlastně i ta karta byla, jako ten hardware, byl vyvíjený na CESnetu. Firmware se obávám, že v tuto chvíli asi úplně open source a veřejný sice není, ale existují open source moduly do kernelu, které umožňují tu kartu používat jako síťovku, to znamená síťovku na 100 gigabitech. A co se týče toho firmwareu, my máme nějaké, řekněme, partnerské vztahy s komerčním partnerem. Ta karta na 100 gigabitů vznikala v rámci Toucher projektu, takže sice to není úplně otázka na mě, ale obávám se, že tam můžou být nějaké licenční potíže s tím ten projekt úplně celý otevřít. Tak snad jsem zodpověděl dotaz.
Já bych se ještě opýtal, či teda bude, keď jste spolupracovali s komerčným partnerem, či bude možné potom tu kartu někde koupit, alebo či to jako bude dostupné aspoň, alebo jaké jsou vaše plány v tomto? Určitě ano. Nechtěl bych tady na konferenci dělat nějakou reklamu, takže když tak, jestli se zastavíte tam na tom demu.